kam to bude? Do Brna. Jasnečka. Tak do Andulky. Poprvé. Tak na nic nešahej. Letíme do Brna na live. Budeš navigovat. A kde tady je navigace? Tady všude. Aha. Tohle je výšatkový letadlo, to nezavírejte. Já musím, my letíme do Brna na live. Počkáte, já letím taky, to je jasněčka. Dráha 2-3 volná, vzlet povolen. Přejeme příjemný let do Brna. Vienna. Controller out des Flughafens Vienna. Vy to snad přelítli? Sie haben in Luftraum des Flughafens Vienna beret. To je Vídeň, to poznám. Sagen Sie Ihre Meinung. Drž se. Ne mě, Diplu. Tak stop. Tady Pardubice, věž Pardubice, tady nemáte co dělat. Otočte to. Točíme. To není možný. Přece ho nikdo nevymazal. Věž Brno, vidíme vás na radaru. Dobrý, tohle je Brno. Právě jste nás přeletěli. Já to budu trefit, já normálně prostě. Počkej. Já padám. Nedá se nic dělat. Life je důležitější. Káva první! It's real.